Příjemný podvečer z ČPP Areny v Hradci Králové, kde za malý okamžik začne třetí kolo Tip Sport Extraligy. Mezi Hradcem a Vítkovicemi. Ve brance Hradce se poprvé v sezóně postaví Henry Kivieho. Místo Jana Růžičky, který dostal dneska volno. Utkání nám začala, tady první šance Hradce. A Klimeš. Zkřiby se první dva zákroky, Pavlík. Nedomlel, sražená střela. Pavlíkův backend. Hradec vlítl na Vítkovice a úvodní nápor hradeckých svědčí jenom o tom, v jaké jsou pohodě tady, ale Raškop v první šanci proti Kivěhovi a Raškop otevírá skóre. Vítkovice vedou 1-0. No a Henry Kivěho z první střely v sezóně na jeho bránu inkasuje. Tak to je úplně diametrální rozdíl ve vstupu do sezóny mezi Růžičkou a Kivěhem. Nicméně Kivěho je také velmi kvalitní brankář. Ale Hradec prohrává poprvé v této sezóně. Hradec ztrácí. A to na domácím ledě. Klimeš teď fantasticky zlikvidoval šanci Hradce. Lednický. Ahle, tvrdě sražený k ledu. Jergl. Také. Tvrdý hit na Jergla. Stehlík. Zastavený a kotouče ve středním pásmu. Stehlík. Kalina. Klíma. A přichází o kotouč. Kalina. Klíma a jeho backend. Ještě Jergl. Peret. Jergl. Ale Maroš mu sebral půk a Vítkovice můžou dopředu. Nakonec Kalina zastavuje útočné snažení Vítkovic, Klíma. Nikita Ščerbák a je vyrovnáno. Nikita Ščerbák dostal prostor mezi kruhama. A vyrovnává na 1-1. Střelou pravé tyči Klimešovy brány. Hradec tedy vyrovnává stav zápasu na 1-1. No ale Krieger, druhá střela na Kivi a druhý gol. Petr Krieger, Vítkovice se berou zpátky vedení. Tak Kivi ho zatím nepůsobí vůbec jistě. Lalancet hledal Ščerbáka. Krieger. Lalancet, Ščerbák. A Klimeš. Osm minut a 48 vteřin do konce první třetiny. Vítkovice vedou v Hradci 2-1. Po golách Raskoba a Friedrich. Teď měli hradecí smůlu. Ta přihrávka před bránu nikoho nenašla. Cingel. Pilař. Pilař, ještě to.
z takového předklonu nametl před Klimešovu bránu, ale Klimeš dával pozor. Koch. Pavlík zastavil rozehrávku Vítkovic a výborný Klimeš. Chlan, Raskop, Blaine mu ho nepustil. Dál kupředu, Koch, Miller, Jeremy Blaine. Jako obránce se vydal do útoku, našel Pavlíka a Klimeš znovu přerušuje. Krenželok. Lakatoš. Ale nedomlel. Co mu postavil do cesty? Lev. Pavlík. Střela vedle. Ještě nedomlel. Už hraje u Vítkovice. Krenželok. Ale neprošel. Nakonec ale Kotouč odskočil do středního pásma. Smoleňák. Sražen k ledu. Krenželok. Lakatoš. Hledal Bernovského, ale Kotouč je znovu na holých Hradce. Pavlík. Nedomlel ho na hození. To se sebral Kovář. Krieger. Ne, Krieger byl ten druhý střelec. Hraje Nikita Ščerbák, 3 vteřiny. Ščerbák to stihl, ale gól nedal. A tak Vítkovice po 20 minutách vedou Hradci 2-1. Ten druhý gól by mě teda hodně zajímal. Jestli se na něj můžeme podívat. Kvěho se nepohlídal bližší tyčku. Ještě jednou. No. Dobře trefený od Kligra. A tak Vítkovice z dvou střel na bránu mají dva góly. Zašla nám druhá 20-minutovka, Vítkovice úspěšnější na vhazování. Ale hraje Hradec pouze na chvíli. Tohle bude zakázané uvolnění. Hra se předsune před Henry Kivieha. Bernovský, Raskop, Lakatoš, Bernovský a Kiviahův první zákrok. Nejenom v této třetině, ale i v tomto zápase. Miller. Bernovský, přichází o Kotouč, Smoleňák. Našel Jakuba Lva. Ten měl na zadní tyči volného Pavlíka, bohužel Kotouč němu neprošel. Koch. Bernovský. Vela Katoš. Nahodil si Katoš o zadní mantinel. Bernovský a Kiviaho. Klíma. Nedomlel. Hledal Jirga a Lakatoš. Byl připraven na tu přihrávku pro mantinelu. Nedomlel. Klíma.
Klíma se vyhl obránci a Klimeš zasahuje. Holíková střela, Lalance tu v backhand, ještě dorážky před bránou, ale Klimeš všechno zvládl. Kalina. Přišel o kotouč v souboji s Marošem. Lednický. A Lancet. Pouze nahodil kotouč do útočného pásma. Tam byl první stehlík, ale ten udělal chybu. A Lalancet. Kotouč mu na poslední chvíli ujel a Klimeš přerušuje hru. Vítkovice opět vyhráli v hazování, Kalus. Ale ten pressing na něj byl příliš velký, ztratil kotouč, koukal. Střela vedle. Ještě McCormack. Janka trefil pouze prvního hráče Vítkovic před sebou. Hradečtí musí znovu. A ze svého obraného pásma, koukal. A tady je Krenželok. Zase. Pressing Hradce. Krenželok měl na chvíli potíže, ale tady už je Kalus. Krenželok. Akiviaho. Kalusova střela vedle. Pilař. Pilař se protáhl podél mantinelu. Klimeš přerušuje hru. Peter Krieger. Tady ta zblokovaná střela. A Krieger odchází do kabiny. No, tak to asi pěkně štíplo ta střela, že střelec vedoucí branky zatím. Vítkovic v tomto zápase. Odešel do šatny. Rastislav Dej. Výborně nedomlel. Koch. Rastislav Dej. A znovu nedomlel. A byl faulovaný. Hradec si zahraje přesilovou hru. 5 minut před koncem druhé třetiny. Rastislav Dej odchází na trestnou lavici. Za podražení. Tam ho nedomlil dvakrát, čistě zastavil a pak přišel zákrok hokejkou, která se zapletla mezi nohy nedomlelovi a Hradec má šanci vyrovnat. Silová hra pro Manfield. Hradec ale začíná spoza vlastní branky. A výborně Juraj Mikuš. Nekuplev. Stehlík teď zastavil tuhle kombinaci Hradce. Aha, kotouč znovu za brankou Manfieldu. Smoleňák. Smoleňák se natáhl kotouč a Klimeš teď vychytal Jakubalova. Ve 100% gólovce. Jergl. Klíma. Pavlík. Vedle. A Miller vyhazuje, ještě půl minuta, zbývá Hradci. Klíma.
Natáhl se kotouč až před bránu. Kalina. Pavlík. Ale zase nepřesná přihrávka. Vítkovice budou za chvíli v plném počtu. Hradec nejspíše nevyužije početní výhodu. Klimeš přerušuje. Dvě minuty, 52 vteřin do konce druhé třetiny. Vítkovice drží jednobrankový náskok. Na ledě Hradce. Kovář. Ale nevystřelil. Jeremy Blaine. Klíma, Ščerba, Klíma. Lalancet. Střela nad. Ještě Lalancet. Kovář. Teď na poslední chvíli zase sebral hradeckým gólovku z hokejky. Lalancet. Ščerbak. Lalancet. Střela mu nesedla a končí druhá třetina, ve které jsme branku neviděli. Hradec prohrává stále na svém ledě s Vítkovicemi 2-1. Vítkovicím stačilo 6 střel na bránu zatím. Je před námi poslední 20-minutovka. Hradec dotahuje a je vyrovnáno. Jakub Lev jako první našel volný kotouč na brankovišti a doráží ho za Klimeše. Dva, dva. Tak to, co Klimeš vychytal Lovovi v té přesilovce Hradce, to byla 100% gólovka. Tak teď ho nakonec Jakub Lev stejně překonal. A začínáme od nuly. 2-2 je skóre a před námi ještě 18 minut druhé třetiny. Zakázané uvolnění. Vrací hru zpátky před Kivyha. Lakatoš nevystřelil, Pavlík výborně hokejkou zastavil. Smoleňák udržel na dvakrát kotouč, ale pak ho zapomněl za sebou. Bernovský. Miller. Kotouč za bránou Hradce. Peret. Zastaven čistě. Lednický. Miller. Klíma. Klímovo nahození, Pere doráží. Hradec vede 3-2. Tlak do brány, Hradci vychází a otáčí vývoj zápasu. Jordan Peret doráží střelu Kellyho Klímy. A celých 15 minut před koncem Hradec vede. Kalina za vlastní bránou, dlouhý pas na Jergla. Jergl udržel kotouč, hledal skulinu mezi betony Klimeše. Maroš. Tou za bránou Hradce. Teď Nikita Ščerbak. Našel Lanceta. A ten byl vychytaný Klimešem. Mikuš.
Friedrich. Ale zase skvělá práce hradeckých beků, jenže Kalina zapomněl kotouč. Zamotal jsem mu mezi nohy. Pavlík. Kalina. Klíma. Tvrdý hit na Klímu. Už hraju Vítkovice. Stehlík. McCormack. Zachytil tu křižnou přihrávku. Lalancet. Single. Jenže Friedrich mu ukořistil kotouč. A Kiviaho. Vyráží střelu Friedricha. Vítkovice znovu. Výskali kotouč, Kalus. A Kiviaho. Stále mají Vítkovice puk. Stehlík. Friedrich. Stehlík. Ale výborná práce v obraně. A tady je Cingel. Klimeš. 6 minut a 25 vteřin zbývá do konce zápasu. Hradec vede 3-2. Krenželo, Pernovský. Výborně Smoleňák ve středním pásmu. Hledal Pavlíka, který vyšel 2 na 1 s Jakubem Lvem. Lakatoš, Krenželo, Kovář, jeho střela sražená, ještě Peter Müller a Kiviaho. Teď, když je potřeba, tak zavřel bránu. Pavlík. Oh, to byl tvrdý hit, ale opět čistý. Koch, Lednický a znovu Kiviaho. Jakub Lev. Neprošel přes modrou čáru Vítkovic. Maroš. Krenželok. Ale je tam úplně sám, jenže ne, tak Krenželok byl až teďkon v této šanci. Koch, Lindberg. Koch, Lindberg. Chlán. Krenželok a výborně Kiviaho. Poslední minuta. Právě začala. Hradec je v útočném pásmu. Peret. Lvová střela. Timeš vyráží a už kouká na střídačku, aby mohl opustit svoji branku. Chlán. Krenželok. Vítkovice už hrají v šesti. Chlánová střela sražená. Krenželok, Lindberg, ale nepřesná přihrávka a Jordan Peret ukončuje veškeré naděje Vítkovic na bodový zisk z tohoto utkání. Jordan Peret svou druhou brankou. Vlastně Peret byl hráč, který dal gól na 3-2 a teď do odkryté brány i na 4-2. Vítkovice to zkouší znovu v šesti. A tady je Klíma. 5-2. Tak Hradec zvládnul další domácí utkání. Kevin Klíma. Dva goly do odkryté branky pro Manfield. Znamenají výsledek 5-2. Takže Hradec znovu zůstane bez ztráty bodu, i když většinu zápasu prohrával. Tě Müller netrefil branku. A je tu konec. Hradec vítězí. Na domácím ledě 5-2 a připisuje si další 3 body do tabulky. Kiviahovi se nepovedl vstup do zápasu, ale pak zavřel branku a žádná z těch střel Vítkovic neskončila za jeho zády.
Takže tímto se s vámi loučím. Ode mě je to dneska všechno a uvidíme se u dalšího dílu. Takže zatím tedy ahoj.